Pokračujeme seriálu o historii hip-hopu a nechybí ani obvyklá recenzí a soutěží. Specifikační formát 52 stran 29 korun. To je Music, hudební časopis roku. Vám příjemný poslech přeje Monika Pleskunková, zítra nás čeká den na Moravě i trvalejší a teploměry ukážou maximálně 11 stupňů. Přes krásné vydání počasí Newyorčané protestovali proti válce v Iráku. Fotbalisté Slovácka se přiblížili